Dárky jsou ostrůvky radosti uprostřed jednotvárného roku. Mikuláše každý dárek vždycky potěší a dovede ho mnohostranně využít. Třeba, že jeho tatínek někdy mívá námitky. Zvlášť, když je to dárek od bábinky. Hodinky Když jsem se včera odpoledne vrátil ze školy, přišel listonož a přinesl mi balíček. Byl v něm dárek od babičky. Tedy fantastický dárek, nikdy byste neuhádli, co to bylo náramkové hodinky. Moje bábinka i moje nové hodinky jsou vážně světový. Kluci ve škole budou valit bulvy. Tatínek nebyl doma, jelikož měl ten den nějakou služební večeři a tak mi maminka ukázala, jak se hodinky natahují a nařizují a připevnila mi je na zápěstí. Naštěstí se už v hodinách dobře vyznám, ne jako v loni, když jsem byl ještě malý. To bych se musel v jednom kuse ptát lidí, kolik hodin mám na hodinkách, což by asi byla otrava. Na mých hodinkách je prima, že mají ještě jednu velkou ručičku a ta utíká mnohem rychleji než ty druhé dvě, na kterých není ani vidět, že se hýbají. Leda, že by se na ně člověk díval moc dlouho a moc pozorně. Zeptal jsem se maminky, k čemu ta velká ručička je, a ona mi řekla, že je to moc praktické, když se vaří vejce na měko. V 7 hodin 32 jsme si s maminkou sedli ke stolu, ale bohužel jsme neměli k večeři vajíčka na měko. Jedl jsem a pořád jsem se přitom díval na hodinky, až mi maminka musela říct, abych si pospíšel nebo mi vystydne polívka. Dojedl jsem jí raz, dva, dřív než velká ručička oběhla třikrát kolem dokola v 7 hodin 51 přinesla maminka báječný puding, který zbyl od oběda. A v 7 hodin 58 jsme se zvedli od stolu. Maminka mě nechala ještě chvíli hrát a já jsem celou tu dobu tiskl ucho k hodinkám, abych slyšel, jak tikají. A v 8 hodin 15 mě maminka poslala spát. Byl jsem šťastný jako blecha. Úplně stejně jako tenkrát, když jsem dostal to plnící pero, co dělalo všude kaňky. Chtěl jsem si nechat hodinky na ruce, ale maminka mi řekla, že to hodinkám nedělá dobře a tak jsem si je dal na noční stolek, kde jsem na ně docela dobře viděl. Když jsem si lehl hned vedle v 8 hodin 38, mi maminka zhasla světlo. A teď se ukázalo něco úžasného čísla a ručičky na hodinkách ve tmě svítily. I kdybych se chtěl uvařit vejce na měko, nemusel bych rozsvěcet. Nechtělo se mi spát, každou chvíli jsem se díval na hodinky a tak jsem uslyšel, když se v noci otevřely domovní dveře. To se vracel domů tatínek. Byl jsem rád, že mu můžu za tepla ukázat dárek od babičky. Vstal jsem, dal jsem si hodinky na ruku a vyběhl jsem z pokoje. Uviděl jsem tatínka, jak jde po špičkách nahoru. Tati, zavolal jsem na něho, podívej se, jaké krásné hodinky mi dala babička. Tatínka to překvapilo a tak se lekl, že málem spadl ze schodu. Pst, Mikuláši, řekl mi, buď ticha nebo zbudíš maminku. V tom se rozsvítilo světlo a maminka vyšla z pokoje. Maminka se už zbudila, řekla tatínkovi podrážděně a pak se zeptala, jestli je tohle hodina vhodná k návratu ze služební večeře. No co, řekl tatínek, vždyť ještě není tak pozdě. Je 11 hodin 58 minut, řekl jsem pišně, protože mám vždycky radost, když můžu tatínkovi a mamince v něčem pomoct. Když jde o dárky, má tvoje matka geniální nápady, řekl tatínek mamince. Teď je ta pravá chvíle mluvit o mamince, zvlášť před klukem, řekla maminka a nevypadala, že je její dolegrace. Potom mě poslala do hajan a koukej, ať už si v limbu, miláčku. Vrátil jsem se do svého pokoje a ještě chvíli jsem slyšel tatínka a maminku, jak spolu mluví a v limbu jsem byl ve 12 hodin 14. Probudil jsem se v 5 hodin 7 minut. Začínalo svítat, což bylo škoda, jelikož číslice na hodinkách už tolik nezářily. Se vstáváním jsem nepospíchal, jelikož byl čtvrtek a ten den nemáme školu, ale řekl jsem si, že bych mohl píchnout tatínkovi, On si totiž často stěžuje, jak se jeho vedoucí zlobí, že chodí pozdě do kanceláře. Ještě chvilku jsem počkal a v pět hodin dvanáct jsem šel do ložnice našich a zavolal jsem. Tatínku, už je ráno, přijdeš pozdě do práce. Tatínek se zase lekl, ale tentokrát to nebylo tak nebezpečné jako na schodišti, jelikož posteli nemohl upadnout, ale zatvářel se stejně legračně, jako kdyby spil spadl. Maminka se taky probudila, najednou se posadila a opakovala, co, co se děje, co se děje? To ty hodinky, řekl tatínek, zdá se, že už je ráno. Ano, řekl jsem, je pět hodin patnáct minut, jde na šestnáctou. No to je prima, řekla maminka, jdi si zase lehnout, my už jsme zhůru. Šel jsem si lehnout, ale musel jsem se ještě třikrát vrátit v 5 hodin 47, v 6 hodin 18 a v 7 hodin 02, než tatínek s maminkou konečně vstali. Šli jsme snídat a tatínek volal na maminku. Pospěš si trochu s tou kávou, miláčku, přijdu pozdě do práce, už čekám pět minut. Osm minut, Opravil jsem ho a maminka se po mně divně podívala. Když nalévala kávu do šálku, rozlila ji trochu na igelitový ubrus, tak se jí třásla ruka. Doufám, že není nemocná. Po snídaní mě maminka poslala nahoru, abych si šel hrát do svého pokoje. Poprvé v životě jsem litoval, že ve čtvrtek není škola, jelikož bych byl rád klukům ukázal hodinky. U nás ve třídě přišel jenom jednou jeden kluk s hodinkami, Augustín, přinesl si tatínkovi velké kapesní cibule se zaklapávacím víčkem a stlustým řetězem. Ty hodinky jeho tatínka byly senzační, ale Augustín se asi nezeptal, jestli si je může půjčit, jelikož s tím potom měl patálie. A ty hodinky jsme už nikdy neviděli. Augustín pak povídal, že dostal takový pohlavek, že jsme ho už málem taky nemuseli vidět, tedy jako Augustína. Šel jsem k Vendelínovi, to je jeden kluk, co bydlí nedaleko nás. Je to takový tlouštík a od rána do večera se pořád bez přestání cpe. Vím, že vstává brzy, jelikož mu snídaně zabere spoustu času. Vendelíne, zavolal jsem před jejich domem. Vendelíne, pojď se podívat, co mám. Vendelín přišel ven, jeden rohlík v puse a druhý v ruce. Mám hodinky, řekl se mu a strčil se mu je pod nos, hned vedle špičky rohlíku, který mu čouhal z pusy. Vendelín zašilhal závistí a řekl, hm, jsou fakt bez vál. Jdou přesně, mají ručičku na vejce na měko a v noci svítí, vysvětloval se mu. A jaké jsou uvnitř, zeptal se Vendelín. No to jsem nevěděl, podívat se dovnitř mě nenapadlo. Počkej, řekl Vendelín. Utíkal zpátky do domu a vrátil se s dalším rohlíkem a s kapesním nožem. Půjč mi ty hodinky, řekl mi. Otevřu je tím nožem. Vím, jak se to dělá. Otevřel jsem už tatínkovi hodinky. Dal jsem hodinky Vendelínovi a on je začal nožíkem páčit. Měl jsem strach, aby mi je nerozbil a řekl jsem mu, vrať mi je! Ale Vendelín nechtěl, vystrkoval špičku jazyka a pokoušel se hodinky otevřít. Chtěl se mu je vytrhnout, ale nůž sklouzl a zajel Vendelínovi do prstu. Vendelín zařval a hodinky spadly na zem přesně v 9 hodin 10. A bylo na nich pořád 9 hodin 10, když jsem s Brekem přišel domů. Hodinky nešly. Maminka mě vzala do náručí a řekla mi, že s tím tatínek něco udělá. Když tatínek přišel domů, podala mu maminka hodinky. Tatinek kroutil šroubkem, podíval se na maminku, potom znovu na hodinky, potom se podíval na mě a řekl mi, poslouchej Mikuláši, tyhle hodinky už nejdou spravit, ale to vůbec nevadí, aby si s nimi neužil stejně zábavy jako dřív, a ještě víc, teď už se jim nic nemůže stát a na tvé ruce budou vypadat stejně pěkně jako předtím. Tvářil se tak spokojeně a maminka taky vypadala spokojeně, že mi nezbylo nic jiného, než být taky spokojený. Na mých hodinkách jsou teď pořád čtyři hodiny. Je to prima čas, doba svačiny a v noci hodinky svítí stejně jako dřív. Ta bábinka měla stejně bezvanápad. Její dárek je fakt senzační.